Krásný den, jmenuji se Ludka Nestrašilová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Na vlně zdraví. Mým dnešním hostem je Pavlína Marek. Pavlínu jsem poznala, když jsem se chystala na půlmaraton do San Franciska. Pavlína je v nejužším týmu organizátora závodu, píše blog, dělá rozhovory s elitními, obyčejnými běžci, nechyběla ani v expu závodu. Dělá vše, co je třeba. Pavlína totiž miluje běhání. Přitom ve svém dětství běh nesnášela. Jednoho dne ale zjistila, že to, že běhat může, je velké štěstí. Poslechněte si příběh Pavlíny a zjistěte, jak vypadá organizace tak velkého závodu. Dobrý den, Pavlína, já vás vítám v podcastu Na vlně zdraví. Dobrý den. Já jsem moc ráda, že jste přijala moje pozvání. Dneska bude z rozhovoru i video, protože jsme se spojili online. Já jsem si původně myslela, že Pavlína bude vysílat ze San Franciska, ale ona je teďkom v Čechách. Úplně na začátku bych chtěla vlastně uvést náš rozhovor tím, jak jsem vás poznala. Já jsem v polovině června dostala od svého muže k 50 dárek a to byl půlmaraton v San Francisku. Kdo sleduje moje sociální sítě, tak velmi dobře ví i celý ten zážitek, jak to celé probíhalo a tak. A spousta lidí mě potom oslovilo, že by je vlastně zajímalo, wow, San Francisco a půlmaraton a jak to tam vypadá a ty závody. A i já jsem vlastně byla v situaci v ten okamžik, kdy jsem ten závod dostala. Já jsem jako nikdy venku v zahraničí neběhala, že jsem najednou začala zjišťovat, kde se dostanu k informacím o tom závodu jako takovým. Zjistila jsem, že San Francisský maraton má svoji mobilní aplikaci a tam je blog a najednou jsem koukala, že ty články na tom blogu píše holka jmenující se Pavlína Marek a já, wow, to bude český jméno. Tak jsem si vás našla na Instagramu a protože jsem byla taková ta vyplašená žena, která poletí přes půl zeměkoule běhat, tak jsem si říkala, tak já vás zkusím prostě oslovit. Já jsem měla jako najednou obrovskou potřebu mít tam jako někoho, kdo mluví stejným jazykem jako já, byť se anglicky domluvím, a kdo mi třeba poradí, pomůže, nebo byla to jenom taková jakoby udička, jako mít někoho, kdo tam bude vlastně být jen vzdáleně se mnou. Tak jsem byla hrozně šťastná, že jste se mi ozvala zpátky a byla jste ochotná mi odpovídat na moje dotazy prvňáka, který prostě jde do té první třídy a vůbec neví, co si do té aktovky má přibalit. Tolik teda, Pavlí, k vám. Já bych byla hrozně ráda, jestli byste se mohla mým posluchačům představit jenom krátce. Kdo je vlastně Pavlína Marková? No, to je docela těžká otázka, hned takhle na začátek. Asi jenom holka, co vyrostla na venkově v Česku a dostala příležitost a odjela a změnilo jí to celý život v podstatě. Jak byste se, Pavlí, vůbec dostala k organizaci San Francisco Marathon? No, chcete tu krátkou verzi nebo tu dlouhou verzi? Klidně dlouhou, máme spoustu času. Takhle, já jsem vlastně 6 let žila v Americe, 1 rok v New Yorku, pak 5 let v Kalifornii a tam jsem si opravdu našla domov. A na závěr těch 5 let v Kalifornii, 6 let celkem, a víza mi měly vypršet za chvíli a já jsem hledala způsob, jak tam zůstat, protože já jsem tam přijela, když mi bylo 19, tak opravdu ty formativní léta jsem strávila tam, tak jsem chtěla zůstat. A jeden ze způsobů bylo právě pracovní vízum. Ale na to jsem potřebovala být zaměstnaná od nějaké větší firmy, než pro kterou jsem pracovala předtím. No, takže vlastně známý lomeno kamarád ze závodu, na kterém jsem dobrovolničila často, mě spojil s jeho známou Lori Abrahamson, která je ředitelka operací, nebo jak se to říká česky, operation manager, a toho právě San Francisského maratonu. A dal jí vědět, že ví o pisateli nebo žurnalistovi. Já jsem studovala žurnalistiku tam a oni zrovna potřebovali někoho, kdo by pro ně psal ten blog a e-maily a sociální média. Takže Laurie se mnou spojila a zrovna když jsem dobrovolničila někde jinde, tak to taky bylo trošku bláznivé, protože jsem byla prostřed nikde, musela jsem běžet zpátky do civilizace, abychom mohli provést vlastně ten pohovor. Po pohovoru mě asi měla ráda, tak chtěla příkladovou práci, to jsem jí taky poslala a to jsem taky psala po nocích, protože zrovna ten víkend jsem dobrovolničila na několika různých místech. No a nějak se jí to asi líbilo, tak mě řekla, že teda mě berou a zaměstnala mě.
A takhle jsem se dostala k San Franciskému maratonu. A kolik let jste pro něj nebo pro něj pracujete? Začala jsem pro ně pracovat loni v dubnu. Loni v dubnu, tak už ne úplně nováček, ale nejsem úplně senior tam. Pavlí, dostaneme se teda k vaší práci a úplně nejdřív k tomu půlmaratonu, protože je to téma, který je se mnou hodně spojený, pak se ráda dozvím ještě i něco víc o tom vašem běhání. Já si pamatuju, že když jsme přiletěli s manželem do San Franciska, vy jste mě mezi tím přes Instagram uklidňovala, že to výškový převýšení určitě se dá zvládnout, jaký mám limit závodu a podobně, takže to opravdu pro mě bylo i pocitově potom při závodě velmi důležitý, ty informace, které jste mi dávala předem. Ale já si pamatuju, že my jsme přiletěli a já jsem manželu říkala, až se ubytujem, tak já úplně poprvé kam chci jít do Expa, aby jsem měla to startovní číslo, aby jsem to nehonila ten druhý den, což byl den před závodem, ať mám prostě všechno připravené a tak. A já jsem si říkala, že ve chvíli, kdy budu v tom expu, takže vás zkusím skontaktovat a jenom se s vámi prostě pozdravit, aby jsem vás poznala osobně, ale já jsem si vás vůbec nestudovala, jak vypadáte, nekoukala jsem se na Instagram, jsem říkala, musím si tu holku nastudovat, ale vlastně vůbec na to nepřišla ta chvíle, ten čas. A já si pamatuju, a to prostě to bylo něco mezi nebem a zemí, že jsme vešli do toho expa v San Francisku, šli jsme rovně a někam tam prostě dozadu a najednou jsem se zastavila v určitém bodě, na tom, jak já říkám, to vypadá jak výstaviště v Holešovicích, prostě zakrytá velká hala a najednou jsem se zastavila, otočila jsem se doprava a říkám, Vašíku, to bude ta Pavlína. Ani jsem se nepodívala na ten Instagram, jak vypadáte. Přišla jsem k vám a vy jste na mě anglicky samozřejmě spustila a já, nejste Pavlína? A vy jste se úplně vylekala, že na vás někdo promluvil česky. Ale k vám fakt přivedla nějaká intuice. To byl strašně zajímavý pocit. Říkám to, že vy jste v tu chvíli stála u nějakých mikin, které byly spojeny s nějakou výzvou. Řekněte mi, protože v té hale na tom expo byla spousta lidí, spousta různých stánků, kromě vystavovatelů. Tam vlastně i ten San Franciscký maraton měl spousta prostě rolí, pozic a míst, protože já mám sice kolem sebe běžeckou bublinu, ale hlavně, a ta větší je ta, která nemá třeba zkušenosti se závodama. Tak jaká je vaše role právě v tom expu toho závodu, když už ten závod má přijít a blíží se? Takhle, jelikož ta základní základní Personál. personál je docela malý, tak my máme hodně dobrovolníků. Co se stane je, že my 3-4 dny vystavujeme to expo, stavíme to expo, vlastně vy jste viděla tu obrovskou halu plnou, ale když tam přijdete v úterý, ve středu, tak to je celé prázdné, tam nic není a jako vy to musíte všechno postavit. Tak opravdu ty první 3-4 dny všichni jenom staví, to je hodně fyzické práce, celý den tam v podstatě jste, díky bohu za kávu. A to je v podstatě všechno, co vy děláte. Vy třídíte krabice podle triček, protože jak jste říkala, já jsem stála u nějakých mikin, tam máme několik výzev, každá výzva má jiné tričko, teď musíme ještě rozstřídit trička podle velikostí, aby to bylo jednodušší potom při vydávání. Je to opravdu hodně. Tak celý ten tým se soustředí vlastně na tu výstavbu toho expa. A potom, když se to expo otevře, tak už každý z toho základního týmu máme dáno, co budeme dělat a o čem my víme víc, abychom potom zvládli rychle natrénovat, poučit naše dobrovolníky, na kterých opravdu hodně závody, nejen San Franciscký maraton, ale závody celkově opravdu závisí. Protože v tom sportu tam opravdu nemůžete platit každého, takže dobrovolničení je velká věc, hlavně v tom běhu, jinde určitě taky. No, v podstatě potom, jak máme ty role rozdělené, tak někdo je u triček, která dostávají všichni závodníci, někdo jako já. My jsme tam měli asi 5 různých výzev, kde vlastně běžci přijdou, ukážou nám jejich startovní číslo, my podle toho jim dáme vlastně ty jejich trička, odměny, medaile a tak dále. A potom někdy se stane, že se ty čísla nevyčíslou správně, takže si lidé myslí, nebo mají určitou výzvu splněnou, akorát, že to není vytisknuté, tak pak musíme zase komunikovat vlastně s informacemi a vlastně máme tým, který dělá solutions, který dělá
Jako Vlastně řeší tyto výsledky problémy v mhm, podstatě. řeší No vlastně tak za vás ty problémy, který tam vznikají v průběhu té akce. přesně. Tak my blízce komunikujeme s těmito týmy, abychom opravdu každému dodali to tričko, nebo ten napínáček, nebo cokoliv, co oni si vlastně vysloužili, vyběhali, tak aby všichni dostali to, co potřebují, to, co si zasloužili. To mě vlastně se A moc líbí v rámci té organizace, jak říkáte, že vy než ten závod je, že to není jenom o tom, že člověk pak dostane krásnou medaili, já ji tady mám dokonce před sebou, ale že vlastně, jestli to správně chápu, tak vy při přípravě na ten závod, já nevím, jakou dobu před, vyhlásíte nějakou výzvu a ty lidi si můžou vyběhat do termínu toho závodu nějaký, jak říkáte, trička, mikiny, odznáčky. Je to tak, že pracujete s tím v rámci PR? ano, tak to je. My máme určité výzvy během celého roku. Někdy je to opravdu jenom, že máme třeba víkendy, kdy máme akce, že když se přihlásíte teď a použijete ten kód, tak dostanete speciální tričko, které říká trénuji pro San Franský maraton. Tak to je jeden typ akcí, které máme a potom většinou jsou to výzvy, které trvají déle. My máme asi jednu nebo dvě výzvy, které se dají splnit během toho jednoho víkendu závodního, ale máme výzvy, které trvají několik let. Například u těch Miken, kde jsem stála, to je naše vlastně výzva 52 se to jmenuje, což znamená, že jeden rok běžíte ten první půlmaraton, druhý rok běžíte druhý půlmaraton a třetí rok běžíte plný maraton. A dohromady máte tedy 52 mil. A za to potom každý rok, podle toho, který rok to dokončíte, máte jinou mikinu. Většinou děláme jinou mikinu každý rok. A máme takových výzev několik. Jsme partnery s dalšími závody kolem právě toho Semřetického zálivu. A lidé mají šanci si vyběhat takhle různé výzvy. Pavlí, já když jsem koukala vůbec na San Francisco, na ty běhy, které se tam konají, já jsem měla dojem, že se neběhá jenom ten, kde jsem byla já, který se běžel 23. července, ale pak jsem koukala, že je tam něco v listopadu, že jsou tam jako různě ještě v průběhu roku. To se taky týká té vaší organizace? Ten v listopadu, to je Berkeley půlmaraton a to je v podstatě, my tomu říkáme náš sesterský závod, ale všechno je to pod jednou organizací. Berkeley půlmaraton a San Francisco maraton, to všechno děláme vlastně my. A my spadáme pod jinou organizaci, která byla založena, já teď nevím úplně přesně kdy, ale v podstatě, aby byly tyto dva závody snáze spojitelné, protože my všichni pracujeme na obou, takže jo, potom je to jednodušší s výplatami a tak dále, a tak dále. A s organizací vůbec promo akcí, protože nechceme zase přetěžovat lidi, kteří chodí na oba závody a tak dále. A jinak další závody, byl tam ten Oaklandský maraton, tak to je jiná organizace, se kterou my jsme se jenom s stali partnery, abychom vlastně takhle ty běžce hezky si posílali od jednoho závodu k druhému. A hodně lidí běhá rádo nejenom jednou ročně závody, tak ono to je potom i jednodušší pro ně, protože vlastně během toho roku my jim můžeme doporučit určitý závod. Máme partnerský závod dole v Los Angeles právě a z toho taky je vlastně jedna výzva, když běžíte, já myslím, že se to jmenuje The Los Angeles Rose Marathon, nebo něco takového. Já vím, že to má něco společného s růžemi. A zároveň s tím v ten samý rok běžíte San Francisco, dostanete speciální medaily. Pavlíno, máte představu, kolik Čechů se dostane, protože pro mě to jako byla velká dálka. Já jsem měla velké štěstí, jsem to dostala jako dárek, takže my jsme měli přestup v New Yorku, kde jsme byli 5 dní a hezky jsme se zaklimatizovali a potom vlastně jsem byla super zaklimatizovaná i na ten závod. Je to prostě strašná dálka, stojí to samozřejmě i spoustu peněz, že jako dostat se tam není úplně jednoduché, tak to si uvědomuju, že pro ty Čechy jsem vnímala a pro tu komunitu lidí, co mě sledují, že ono je atraktivní to, že se to děje v tom San Francisku, že je to tak jako daleko, protože já tady teď poběžím Klánovický půlmaraton, to asi vůbec nikoho zajímat nebude. A vlastně máte představu, kolik Čechů se na takovejhle závod, na to západní pobřeží dostane? Dohledatelné by to určitě někde bylo. Nevím, jak na ostatní závody, ale přístup k těm datům bych já nejspíš měla, ale opravdu nemám tušení. Ta běžecká komunita celkově, kterou já jsem tam potkala, tak v ní jsou
2 Češky, nebo byly, já a kamarádka, a 1 Slovenka, a potom znám ještě jednoho Čecha, který bydlí právě v tom Severském zálivu a taky běhá. Ale jinak nevím, Nebude to opravdu nic. nevím. A máte představu, já jsem měla pocit, když jsem běžela, takže tam prostě byli Indové, lidi prostě z té Jižní Ameriky a Číňani a prostě nevyznám si, tam bylo strašně moc kultur. Mě jako úplně nadchlo to, že tam bylo multikulturní prostředí. Je to opravdu běžné tady na těch závodech? Určitě ano, zvlášť na těchto velkých maratonech, světových maratonech, v podstatě by se dalo říct, tam opravdu máte lidi z celého světa a nejen, to se mi na tom sportu líbí, že to jsou lidi z celého světa, nejen ti, kteří jsou ty elitní běžci, kteří tam opravdu přijdou, aby se kvalifikovali na bostonský maraton například, ale že opravdu to je záležitost, kterou si užijí všichni z celého světa a nezáleží na tom, jak rychle běží. A ono i San Francisco a vlastně celý ten záliv je velmi multikulturní místo, tak ten závod to opravdu už jenom odráží, v podstatě by se dalo říct. Takový pocit já jsem z toho teda měla taky. Mluvila jste o kvalifikaci, někteří lidé mi psali, jestli bylo potřeba se na ten závod kvalifikovat, tak jsem mi uklidnila, že to bych se asi zcela určitě nestihla kvalifikovat. Jak to je s těma kvalifikacemi na těch mezinárodních závodech? Teď já samozřejmě nevím o všech závodech a upřímně si nepamatuji časy, které potřebujete, abyste se kvalifikovala, dokonce ani na Boston, protože tam je to opravdu podle věkové kategorie, je to věkové kategorie například, promiňte. Ale některé závody, právě například jako bostonský maraton, dalo by se říct, trošku přerostly organizátorům přes hlavu v jeden moment a bylo tolik zájemců, že se museli začít dělat kvalifikační časy. Ty kvalifikační časy se každým rokem trochu zkracují, protože máme čím dál rychlejší běžce a z nějakého důvodu jsou lidé stále lepší rok od roku v běhání. No a San Francisco maraton je jeden z maratonů, který vy můžete použít jako kvalifikaci na několik závodů. A zase já si přesně nepamatuji, na které všechny si můžete kvalifikovat, je to na našich stránkách. A jeden z našich půlmaratonů je také certifikovaný jako kvalifikační závod. Opět neřekla bych, jestli ten první nebo druhý, protože opravdu těch informací je hodně a já je všechny v hlavě nemám. Určitě to není potřeba, ale vlastně jsem si říkala, zase já vůbec nevím jako like a jako hobby běžec, který si občas jde zaběhat, jak tohle funguje, takže je to tak, že vy patříte mezi kvalifikační závody a já, když splním nějaký časový limit, za který uběhnu ten půlmaraton, ne teda ten, za který jsem to uběhla já, ale prostě bude tam nějaký limit, tak se dostanu, kvalifikuju na ten bostonský třeba například. Na bostonský by to musel být plný maraton, myslím, ale ano, to je dobrý příklad. Můžu se zeptat, jakou tradici má ten San Francisco maraton? Kolik let už se běhá, jestli to víte? To vím, loni jsme měli 45. výročí, tak letos jste běžela vlastně 46. maraton. A ten závod byl původně založený vlastně běhací skupinkou nadšenců, kteří si říkali Pama Kids Runners. A taky to vlastně stejně jako Boston to rostlo, protože lidé objevili, že běhání je docela fajn sport a letos jsme měli největší závod vůbec, kdy se nám zaregistrovalo 30 000 běžců. Samozřejmě ne všichni to vždy běží, někteří jsou zranění, nemůžou se tam dostat, že jo, letadla nelítají vždycky, takže myslím, že jsme letos měli nějakých 28-29 tisíc, kteří to opravdu běželi, ale měli jsme 30 000 registrovaných a to je největší závod, co jsme kdy měli, jako ten San Francisco maraton. Tak jsem ráda, že jsem byla u nějakého rekordu. V průběhu toho závodního víkendu se běží více běhů. Je to tak, že tam můžu třeba přiletět, což by teda bylo asi hodně marnotratný, jenom na 5 nebo na 10. Ano, určitě. Celý ten víkend máme závody během celého víkendu. V sobotu se většinou běhají Family 1K, což je rodinný 1 kilometr, což je hodně pro děti, nebo pro matky z kočárky, co si to chtějí zaběhnout. Je to opravdu zaměřené na ty mladší běžce a na rodiny,
nebo naopak i na starší generaci máte babičku, která opravdu chce si zaběhnout závod, tak ten 1 kilometr, tak to je taková příležitost. Ještě taky, jak to je tím San Francisckým maratonem, že jo, tak to je větší halo, než kdyby to bylo jenom 1 kilometr kolem, dejme tomu, vesnice. Tak určitě v tomhle tom je to dobré, bych řekla, že máme vzdálenosti a události od nejmenších po nejstarší. A taky, že si můžete vybrat celý den běžet. V sobotu tam je taky 10kilometrový závod, pak v neděli máme ty 2 půlmaratony a plný maraton. A ještě druhý 10kilometrový jsme měli A letos. Pavlí, a já si myslím, že my jsme se tam při nabíhání na Golden Gate Bridge, což byl ten můj sen, přeběhnout ten San Franciscký most, podle mě míjeli s ultra nějakým během, jestli je to možný a spadá to taky pod vás. Ano, máme ultraběh a ten začíná v sobotu večer. V sobotu večer naši ultraběžci, kteří běží vlastně maraton dvakrát, takže cokoliv, co je delší než normální maraton, 26,2 mil, je počítáno jako ultramaraton. Většinou se začíná na tom bodě 50 kilometrů, někteří tomu říkají takový baby ultramaraton, ale je to plný ultramaraton opravdu. A potom to jde většinou 50 mil, 100 kilometrů, 100 mil a v New Yorku je ultramaraton, který má 3100 mil a trvá, kolik máte na to dní? Já jsem zapomněla, ale je to úžasná událost a celý se to běží kolem jednoho bloku, pořád dokola. To musí být A neskutečně náročné. ano, je o tom i dokument teda a já si to nedovedu představit, to opravdu potom jde mimo záležitost těla, já bych řekla, to už je něco úplně jiného. Ale abych se dostala zpátky k tomu našemu ultramaratonu. Naši ultramaratonci začínají v sobotu večer, mají do 4 do rána zhruba, myslím, čas na to doběhnout ten první maraton a poté se přidají k našim maratoncům a v minulých letech začínali na stejno, že museli na té startovní čáře být společně s maratonci, s maratonskými běžci, ale letos jsme to udělali trošku jinak, aby měli trošičku víc času na rekonvalescenci a že mohli začít během 1 hodiny od startu maratonu. A poté běží už s těmi maratonci. Pavlíno, já jsem vnímala, a pro mě to bylo asi největší point toho strachu a obav. Já jsem se vůbec nebála, že neuběhnu 21 kilometrů, jak bych to šla. Tohle jsem vůbec neřešila, ale když jsem zjistila, že je tam velké převýšení, pro mě prostě 444 metrů je ve vaší bublině asi velká legrace, ale pro mě to bylo opravdu nepřekonatelné převýšení, které jsem nakonec zvládla vlastně nevím jak, protože já jsem měla takovou radost toho závodu, že ani nevím, kde ty kopce byly, logicky vím, ale vlastně vůbec to nakonec ten problém nebyl. Řekněte mi, je to specifikum toho San Franciského, jak půlmaratonu, tak určitě maratonu a ten ultra se předpokládám běží ještě tam někde za tím kopcem do výrazně vyšších kopců, teda za mostem do výrazně vyšších kopců. Je to specifikum tady toho půlmaratonu, protože já, než jsem vyjela z Čech, tak jsem obešla tady všechny běžecké prodejny, abych zjistila, jestli všechno mám a nemám. A většinou nikdo o tom vašem půlmaratonu nevěděl, nebo maratonu, o tomto závodu tady v Čechách, ale jeden kluk řekl, jo, já jsem o něm slyšel, můj kamarád ho běžel a tam se rekordy rozhodně nedělají. Tak je to specifikum právě ten kopcovitý terén té oblasti San Franciska? Určitě je to jeden z kopcovitějších městských maratonů, které můžete běžet. Nevím, jak ve světě, ale ve Spojených státech určitě. Vím, že ve světě je pár ještě kopcovitějších, ale není to, jak říkáte, úplná rovinka. Rekordy tam padají většinou jenom v rámci toho závodu, že někdo běží rychleji, než někdo před nimi běžel, ale že by tam lidi šli a chtěli uběhnout svůj nejrychlejší maraton vůbec, to se často nestává. Loni jsme měli běžce, Kal Kalamia se jmenuje, a tento běžec vlastně tam překonal svůj nejlepší čas v maratonu, ale to opravdu většinou se nestává právě i díky těm kopcům.
Pavlíno, máte vy nějaký tip, ještě než se dostanu teda úplně k vám, jak zvládnout ten kopcovitý terén, jak se na to připravit? Já jsem musela jenom přepnout hlavu. Máte nějaký tip, taky jste někdy musela začínat běhat. Jaká je vůbec vaše historie? Už se pomalu dostaneme k vašemu příběhu běhacímu. Jak byste se dostala k běhání? A vy teda běháte podle Instagramu šílený kopce. No tak nejdříve k těm kopcům. Já žiju podle hesla, co mi můj velmi dobrý přítel Ian jednoho dne sdělil, když on běžel svůj 200-mílový závod a já jsem byla jeho pacer. A my jsme bylo to uprostřed noci a byl tam kopec. Ani ne tak vysoký kopec v porovnání s tím, co on už udělal. A on takhle poukázal na ten kopec a řekl, jako já to zkusím přeložit nějak bez špatného language, bez sprostých slov, protože on jich pár použil. A on řekl, vidíš tamto? Tomu se říká kopec. Já ti teď dám nějaký úplně super profesionální tip. Ty toho potvoru vyjdeš. Ty ho nepoběžíš. Tak, to je ta čistá verze. Pravda je, že čím delší závod, tím méně těch kopců běháte. Čím delší závod, tím víc těch kopců vyjdete. Pokud nejste elitní běžec a v tom ultra světě i elitní běžci, pokud nejste Jim Walmsley nebo Courtney Dauwalter, tak prostě ty kopce šlapete. Samozřejmě ty kratší závody jsou víc, vám víc odpustí. Pokud vyběhnete moc rychle, tak vás to nechytí až tak moc později v tom závodě, ale opravdu čím déle jdete, tím více těch kopců šlapete a neběháte. Vzhledem k San Francisku tam opravdu hodně lidí ty kopce běhá. Jediné, co k tomu můžu říct, je trénink. A opravdu, jak říkáte, přihodit si to v té hlavě, protože já jsem se kopců bála, já jsem se koukla na kopec a moje srdce bylo 180-200 tepů za minutu. Jenom z toho, že jsem se koukla na kopec. A už je to lepší. Jedna z věcí, co mi pomohla, bylo, že jsem se v roce 2020, když svět se zavřel pod pokličku, tak já jsem se zúčastnila jednoho virtuálního závodu od Avipa Running. A to bylo, že vlastně někde kdekoliv vy můžete na běhacím páse nebo ve vaší vlastní ulici do kopce z kopce vyběhnete Mount Everest. Mount Everest. A to byla věc, já jsem se jí zúčastnila a v sobotu večer, já jsem byla jenom v polovině a říkala jsem si, to nezvládnu. Prostě za celý týden v sobotu večer být jenom v polovině Mount Everest, vlastně na převýšení, tam se počítaly ty výškové metry. No a v neděli jsem se jim takzvaně kousla. Já vím, že to si řeknete, že vy víte, že ten kopec bude nepříjemný, že to bude asi trošku bolet, ale jak říkáte, musíte si to přepnout v té hlavě. A to se nějak stalo a dokončila jsem Mount Everest a od té doby ty kopce jsou trošku snazší, bych řekla. Tak opravdu to je kombinace toho, jak myslíte a toho tréninku. Musíte mít obojí. A to se běželo přes nějakou aplikaci, kde se ty výškové metry jako ukládaly a kolik jste měli? Vy jste měla týden na to uběhnout výškové metry u Mount Everestu? Měli jsme na to týden. Já jsem trošku neúplně chytře začala až v úterý, protože jsem si říkala, v pondělí je vždycky odpočívací den. Pro většinu běžců je pondělí odpočívací den. A vlastně vy jste to nahrávala s jakýmikoliv hodinkami nebo přes Stravu, což je hodně oblíbená aplikace pro běžce. A pak jste posílala odkazy na ty vaše nahrané běhy těm organizátorům a všechno se to tam počítalo. Pavlíno, vy běháte určitě radši v přírodě, než někde ve městě, že jo? Čím jste si přírodu zamilovala? Je to proto, že jste prostě holka z vesnice a máte ráda přírodu. V čem je to běhání v přírodě lepší než to? Asi je to hloupá otázka, ale stejně já jsem prostě ten běžec na té silnici. Takže pro mě to není úplně přirozený, když mám přírodu moc ráda, ale mně se prostě líbí běží po tom tvrdém povrchu. Říkám to na rovinu, já když běžím v lese, tak já mám pocit, že se jako přizabiju. V čem je pro vás kouzlo toho běhání v terénu? Tak tady bude asi trošku delší odpověď. Nevadí. Protože to jde trošku do té minulosti, jak já jsem vlastně začala běhat upřímně. Nejdřív teda k té přírodě. Něco na tom lese, něco na té zeleni, prostě vám vyčistí hlavu. V Japonsku to i lékaři doporučí, jít se procházet do lesa. Myslím, že se tomu říká shirin-yoku. A něco prostě na té zeleni
ono je to i, našla bych tu studii, kdybych ji hledala, ale že když jdete do lesa a vidíte ty zelené listy, zelenou trávu, prostě ta zelená nás lidi uklidňuje nějakým způsobem. Někde na to je studie, kterou jsem kdysi četla. A, tak to určitě je část toho. A ta druhá část, jak jsem vlastně k běhání přišla. Takhle, já jsem nenáviděla běhání. Já bych neběhala, ani kdybyste mě platila. Na druhém stupni základní školy, tam, kde teď učím, jsem jednou předstírala, že jsem omdlela, abych nemusela běžet 1 kilometr na fotbalovém hřišti. A nefungovalo to, musela jsem ho běhnout stejně. Ale prostě to nebyli jsme přátelé, já a běh. Vlastně já a sport celkově. A na střední poté mně se stalo, já už nějaký problém, nějakou dobu jsem měla problém vlastně s kyčlemi, s pohybovým aparátem a na střední škole se mi stalo, že vlastně všechna ta bolest, co tu a tam přišla, nebo tu vlastně se všechno nějak pokazilo najednou a já jsem skončila na pohotovosti, kam mě vyvozit v kolečkovém křesle a to nebyl úplně nejlepší čas mýho života, protože tam sedíte a říkáte si, no a je to teďkon teda jako konečná, nebo jako ještě budu chodit, vlastně vy nevíte. A myslím, že to ve mně zůstalo, tak potom jsem začala ráda chodit do té přírody, když jsem teda potom už mohla zase chodit, tak jeden z důvodů, proč já běhám, je protože můžu. Protože mám to privilegium, že já můžu. A, a běhat jsem začala až teda v Kalifornii. Jak jsem řekla, já jsem nerada běhala. Já jsem nevěděla, co je to trailové běhání. Já jsem nevěděla, že lidi běhají po lesech, po trailech, po cestách, přes kořeny, kameny. A nevěděla jsem, že lidé běhají daleko. Já jsem věděla, že existuje nějaký ten maraton, že se to většinou běhá na silnici, vlastně v mých očích vždycky na silnici, ale nevěděla jsem nic o té krásné komunitě, která vlastně byla kolem běhání v lese a běhání daleko. To se změnilo. Já jsem jednoho dne já jsem se jednoho dne šla projít do vlastně lesů, co byly poblíž mého domova v Kalifornii. A tam je údolí hned vedle Oaklandu, kde rostou ty vysoké sekvoje, ty nejvyšší stromy na světě. Říká se jim redwoods, červené dřevo. Oni opravdu mají krásnou načervenalou barvu, ta jejich kůra a voní úplně nádherně. A tam jsem právě byla na takové té lesní pěšině a najednou něco mě trklo, že hele, tady by se možná dobře běželo. Tak jsem pár rychlejších kroků, no a najednou jsem doběhla k autu, ani jsem nevěděla jak. A tak to bylo trošku zvláštní. A já jsem přišla domů a otevřela jsem e-mail a v tom e-mailu jsem měla odkaz na video od REI, to je jedna outdoorový prodejce v Americe. A bylo tam video, které se jmenovalo Jak uběhnout 100 mil. To video je od Brenda Leonarda, obyčejný chlap, žádný elitní běžec. Já jsem si viděla ten název, říkala jsem si, 100 mil, jako co? To není možný. Tak jsem otevřela to video, koukla jsem na to video a Brandon Leonard je neskutečně vtipný člověk. A vlastně v tom videu jsem zjistila, že to, co já jsem dělala ten den běhání na lesních pěšinách, existuje, že je obrovská komunita lidí, co to dělají a že je obrovská komunita lidí, co na těch pěšinách přes ty kořeny a kameny běhá docela daleko. No a tak jsem se rozhodla, že jednoho dne takový 100mílový závod uběhnu. Prostě ten samý večer. No a tak jsem zůstala u běhání v lesích a změnilo mi to život. Všechno dobrý, co se stalo v posledních 5, 6 letech, já zvládnu se pojí s tím jedním rozhodnutím. Protože potom jsem začala dobrovolničit, abych zjistila, jak to vlastně vypadá, když lidi běhají takhle daleko a potkala jsem tu nejlepší komunitu lidí na světě a naprostá většina mých přátel patří do té komunity. No a proto asi stále běhám v lesích, protože mi to prostě to tam patří. Pavlíno, jak se člověk stane vlastně dobrovolníkem na takovémhle závodě? Tak takovéhle závody vždycky potřebují dobrovolníky. Jak už jsem řekla, tak běhání a zvláště tedy potom ultraběhání a trailové běhání opravdu leží a běží na dobrovolnicích. A většina těch organizací mají
formuláře na jejich webových stránkách. Vy prostě takový formulář vyplníte, řeknete jim, co byste ráda dělala, dáte jim kontakt na sebe a oni už se s vámi spojí a vy pak přijedete a začnete dělat práci, kterou možná jste nikdy nedělala, ale většinou je to velmi odměňující. Je to naplňující. Pavlí, jak často dneska běháte? Jak často trénujete? Většinou takových 5 dní v týdnu běhám. Přes týden, když chodím do práce, tak samozřejmě je to trošku kratší, nebo ty běhy musím rozdělit na 2. Takže většinou běhám tak 5 až 7krát, ale je to třeba 2krát denně, když nemám čas odpoledne, nebo vím, že nebudu mít čas odpoledne, tak běžím 4 míle ráno, 4 míle odpoledne, aby se to vešlo do toho dne. A potom o víkendech jsou většinou ty delší běhy, kde vy trénujete nejen ten běh, ale i vybavení, jídlo a tak dále. Pavlíno, my tady hodně mluvíme v mílích. Pro mě byl velký problém si to všechno přepočítávat na ty kilometry. Tohle byl mezinárodní závod, že tam určitě vždycky kilometry uvedený byly. Umíte mi říct, kolik je 1 míle kilometrů? 1 míle je 1,6 kilometrů. Já, jak jsem začala běhat tam, tak všechno mi to jede v mílích. Ale když právě začnete pracovat na těchto mezinárodních závodech, tak už se vám to v té hlavě všechno nějak zapamatuje, takže víte, že 1 míle je 1,6, 5 kilometrů je 3,1 míle, 6,2 míle je 10 kilometrů a tak dále. Už vám to tam naskáče, ale to se Kolik... omlouvám, že já automaticky mluvím v mílích tady. Ne, tak to k tomu samozřejmě k našemu rozhovoru patří. Kolik teda týdně tak naběháte? To záleží. Já se tady kouknu, kolik mám na plánu napsáno na skříni. Většinou tedy je to mezi 50 a 100 kilometry, záleží na tom, jestli mám týden, kdy vlastně většinou jsou 3 týdny, kdy vy nabíráte vzdálenost, kdy vy běžíte každý týden trošku víc a pak jeden týden většinou je takzvaný cutback, kdy vy si odpočinete, takže běžíte jenom těch 50, 60 za ten týden. To je důležité dát tomu tělu čas si odpočinout, jinak to s vámi vzdá. A vy máte nějaký tréninkový plán třeba od nějakého trenéra, nebo už si to plánujete si to sama? Takhle, já vlastně až do teď jsem si to plánovala sama. Většina mých závodů jsem uběhla na plánech, který jsem našla online na internetu, protože tam je hodně dobrých resources, Zdrojů? hodně dobrých zdrojů, děkuji. Ale samozřejmě je lepší mít plán, který je ušitý přímo pro vás a pro vás životní styl a pro to, jak rychle vyběháte. Hodně těch plánů je pro rychlejší lidi. Já jsem spíše pomalejší běžec. Já vždycky říkám, já neběhám rychle, já běhám daleko. Někteří zvládají obojí, já mezi ně nepatřím. Ale teď vlastně 3. týden spolupracuji s trenérkou, protože jsem měla 2 závody, které mě se úplně nepovedly, jak bych chtěla. A řekla jsem si, že je možná na čase spolupracovat s trenérkou, protože mám zatím největší závod teď na podzim, co jsem kdy běžela. A chtěla jsem si být jistá, že to zvládnu. Chtěla jsem víc individuálnější přístup, než je nějaký internetový plán. A je taky jednodušší, přiznám, když někdo jiný za vás dělá rozhodnutí, protože určitě po těch letech už jsem byla unavená z toho a můžu teda dneska to zkrátit, o víkendu to prodloužit, nebo naopak, co když jsem nemocná, nebo co když jdu na vlastně bikepacking, na výlet, na kole, na několik dní, musím běhat ještě potom večer. To jsou otázky, které já jsem nezvládla odpovědět jako nebo jako někdo, kdo netrénoval lidi nebo někoho jiného. Takže teď 3. týden spolupracuji s trenérkou. A užíváte si to? Moc. Vy jste řekla moc hezkou věc, já jsem o tom mluvila s mojí běžeckou trenérkou Veronikou Prety, ona taky říká, že vlastně na začátek člověk úplně trenéra nepotřebuje, že může začít chodit, běhat a že se dá leco pochytit, ale vy jste se taky dostala pak do bodu, kdy jak říkáte, on i za vás rozhoduje, on vám rozkládá vlastně ty běhy i do toho, kdy máte víc regenerovat a kdy ne. Já jsem člověk, který zase, když se svěří trenérovi, tak i když spolu de facto si plánujeme ty tréninky taky online, tak je to o tom, že já si říkám, ona tomu dala tu energii a vlastně bylo by mi nefér i vůči té trenérce, vlastně to nesplní. Neříkám, že uběhám všechno, ona jestli ten rozhovor bude slyšet, tak se bude smát,
ale prostě mám někoho, nějakého parťáka, který ví, jestli tohle můžu, nemůžu, který mi dokázala říct, hele, prostě před tím půlmaratonem už nedělej tohle, ale dělej tamto a jak říkáte, rozhoduje. Takže to jste v podstatě potvrdila to, co i říká Veronika. Vy jste říkala o tom, že mimo jiné trénujete i vybavení a třeba výživu. Tak jak se vybavit, nebo co sebou dáváte na ty longrany, který máte, předpokládám, o víkendu? Co si sebou berete a co testujete? Tak právě teď testuje vybavení na ten závod, na který se připravuji na podzim, protože vy nikdy nechcete běžet závod v novém vybavení. Prostě to je velké ne. To i kdybyste měla boty, které se v podstatě rozpadají a chtěla si koupit nové, tak prosím vás, ty nové necháte, že jo, až na potom závodě. Prostě v novém vybavení se neběhá a zvláště potom, když běžíte daleko, třeba na tom 10kilometrovém závodu, 5kilometrovém, to vám ještě odpustí hodně, to vaše vybavení, že jo. A když běžíte 50 kilometrů, i ten maraton a dál, tak nové boty, když vás začnou dřít na druhém kilometru, tak do 5 kilometrů ty 3 už doběhnete, ale dalších 60, to už úplně není ono. Tak teď zrovna, zrovna dneska ráno jsem zkoušela běžet s novým kloboukem, který jsem si koupila, protože ten závod je na Sahaře, takže jsem si říkala, že možná lepší než jenom kšiltovka by byl klobouk, který má víc stínu a větší UV, UV filtr. No, UV filtr, děkuju. Tak to jsem zkoušela třeba zrovna dneska ráno, jestli sedí, jestli mě někde nedře, protože ten jsem si pořídila nedávno. Jinak s tím vybavením hodně často zkouším právě, jaké ponožky do vod, protože i ponožky vám můžou nadělat hodně neplechy. Jakou sportovní podprsenku, jestli je dostatečně materiálu na tričku v podpaží, jestli si nedřete kůži o sebe. Jaké spodní prádlo, protože to opravdu vám dokáže nadělat neskutečnou neplechu. A jsou lidé, kteří nedokončí závod právě protože se takhle odřou kůži někde. A to je... Věřím tomu, že to opravdu může ukončit závod, protože někteří běžci s tím mají problém. Tak vybavení jako toto. Potom jsou určitě třeba batůžky, se kterými musíte běhat, když potřebujete více vody, když potřebujete například povinné vybavení, třeba na tento závod musíme mít že jo, čelovku, samozřejmě, protože je to dlouhý závod, bundu, která má zalepený švy, která je opravdu voděodolná, musíme mít ten speciální, vlastně, jak se tomu říká česky, emergency shelter. Nějaký záchranářský balíček. Ano, přesně tak. Přístřešek, kdyby náhodou něco, 800 kilokalorií extra jídla, je toho opravdu hodně a vy chcete si to všechno dát do toho batůžku, abyste věděla, jestli vás to někde dře, jestli potřebujete to tam přeskládat jinak, jestli se vám to tam vůbec vejde, nebo jestli potřebujete větší batůžek, protože máte, že jo, batůžky, co mají 5 litrů objem, ty běžecké batůžky, a máte batůžky, co mají 15 litrů objem, potom už si dělají batůžky, co mají víc, tak si to všechno musíte vyzkoušet, protože opravdu nechcete, abyste nedokončila závod kvůli tomu, že vás zradila vaše výbava, nebo že jste si něco nevyzkoušela. To samé ohledně výživy. Já třeba říkám, že a já podle toho i žiju, že je nejlepší jíst opravdové jídlo, dokud vám to žaludek dovolí. A to se taky musí trénovat, protože když vy si dáte velký oběd a pak budete běžet 5 kilometrů, tak vám asi úplně úžasně nebude. Někteří by mohli to jídlo takzvaně reklamovat, tak to se také trénuje, běhání po jídle nebo jezení zatímco běžíte. Samozřejmě existují různé gely, gumítci, energetické tyčinky a to všechno vy si chcete vyzkoušet, protože ne vždycky to tomu žaludku sedne. A je dobrý vlastně vědět, já se teda takhle přiznám, že jsem právě v tom San Francisku, protože se běželo v 6:30 ráno, byl start a já jsem už po 5. někdy jela na ten start, abych tam byla včas a věděla jsem, že třeba ve 4:30 musím jíst, to prostě je úplně nepřirozený, ale věděla jsem, že jako musím něco do sebe dostat, tak jsem to nějaký banán a vezla jsem si z Česka od Penka sojový suky a takový jakoby gelový, želibar se to jmenuje, tyčinky, což jsou gely, ale v tyčince, že se to neteče nikde. A já tyhle věci taky neberu, že když je člověk doma, tak je to jako
jednoduchý, tak si to jídlo zorganizujete, jak říkáte, můžete mít i skutečné jídlo, kdežto já jsem v té Americe nechtěla úplně jako riskovat, že to nezvládnu kvůli tomu, že mi bude špatně s něčím, co neznám, a tohle jsem si trochu stihla oskoušet. Já jsem byla neskutečně jako překvapená, že já jsem ten půlmaraton uběhla na těch sojových sukách a tom jelly bar, protože já jsem si každou půl hodinku prostě třeba kousla a dodávala jsem tu energii postupně a zjistila jsem, že ty věci vlastně fungují, byť je asi na běžný běhání člověk nepotřebuje, ale na ten závod to byla moje taková jistota z domova vyzkoušená, byť vy v rámci San Francisco maratonu tam máte spoustu partnerů a člověk si tam může cokoliv koupit, ale fakt jsem to neriskovala, byť mě to teda velmi lákalo. Já koukám, že teda vy tam máte spousta věcí na to běhání, který potřebujete. Kolik kilo vy třeba, řekněte mi, na jaký závod jdete, jestli to není úplně tajný. To mě zaujala ta Sahara, což dneska je venku asi velmi podobně. A dobře se na to trénuje. O jaký závod jde a o jak je dlouhý, protože ta výbava asi musí být šílená. Tak zeptat se můžete, tajné to není. Jmenuje se to Ultra X Morocco. Je to tedy v Maroku, je to více jihovýchodně, takže opravdu už je to ta brána do té Sahary, kde my poběžíme. Díky bohu to vypadá, že tam nebudou písečné duny, protože v písku se běhá na dvě věci. Ale je to spíše ta kamenitá část Sahary, tak z toho mám radost docela. A dohromady je to 110 kilometrů. A tento závod je takzvaný etapový závod, což znamená, že první den my běžíme 60 a druhý den běžíme 50 a mezi tím se spí. Teď ne na všech ultrazávodech se mezi tím spí, je mnoho závodů, na kterých se nespí a vy běžíte vlastně těch 160 kilometrů třeba v kuse. Je na vás, jestli si někde lehnete na kraj trailu na 5 minut, nebo jestli prostě poběžíte pořád, nebo půjdete, protože ono potom v ty 3 ráno, když ten spánek, tak to je jako démon, co vám takhle sedne na ty oči a vy už nemůžete dál prostě, tak někdy tak jako chodujete ve spánku, ale tento závod to má tak, že se tam vyspíte, tak uvidím, jak mi to bude prospívat. Já vám budu držet moc palce. Mluvíte o spoustě kilometrech, o převýšení, o váze, kterou sebou vytáhnete. Vy jste ještě mladá, jo, ale stejně, jak regenerujete? Určitě to nějakou regeneraci chce i ve vašem věku. Určitě. Regeneraci to chce v každém věku. V tom světě ultraběhání je to tak, že někdy starší lidé to zvládají trošku líp, protože už mají právě tolik mil pod tím opaskem takzvaně, protože už to umí, už ví, co si můžou dovolit v den závodu, co si můžou dovolit po závodu a už jsou na to lépe natrénovaní než mladí. Jedna zajímavá věc o ultraběhání je, že a lidé dělali ultraběhy od jak živa, to my lidé máme historii jako ultraběžci, ale jedna zajímavá věc je, že v tom světě ultraběhání ne vždycky vyhraje ten nejmladší, že jo. Ty půlmaratony, to většinou vidíte, věk vítězů je 20 něco, že jo. Většinou se to pohybuje v těch 20kách. Když to v tom ultrasvětě, tak tam už máte 30, 40, kteří jsou na pódiu. Ale abych se vrátila k té regeneraci, určitě chcete hodně pít, to je jedna z největších zásad. Pít hodně elektrolytů, protože vy toho hodně vypotíte, že jo? A když si nedáváte pozor, jestli berete ty elektrolyty, nebo jestli je tomu tělu navracíte, tak můžete mít až moc zavodněný systém bez toho, aby se ta voda vstřebala a není to dobré. Tak určitě pít a hlavně ty elektrolyty. A to je jeden čas, kdy vy si vlastně můžete užít to sladké pití. Ne sladké jako limonády z obchodu, ale většinou ty elektrolytové mixy chutnají dobře. Druhá věc, kterou chcete udělat, je jíst dobře. Ono se vám nebude chtít po tom závodu, protože během toho závodu vy do sebe nacpete tolik jídla, že to tělo už je i z toho unavený. Ale opravdu chcete hned začít jíst zase dobré jídlo, co má dobré živiny. A ne, že stláskám půlku medovínku, ale že opravdu budu mít hodně proteinu tam. Opravdu něco, z čeho to tělo může stavět, znovu se zregenerovat. A třetí věc, nepůjdete teda běhat okamžitě samozřejmě po těchto velkých závodech, to se ani nedoporučuje, ale zůstat v pohybu, jít na procházku, 500 metrů procházka.
nechcete se protahovat hned, ale třeba po pár hodinách další den a pomalu to tělo zase rozhýbat. Nějaká velmi jemná yoga, qigong je taky oblíbené cvičení pro spoustu běžců a tyto velmi jemné pohyby, ale abyste to tělo udržela v pohybu v podstatě, protože jinak to zatuhne a pak to 3 týdny opravdu nejde ani vstát z postele. Pavlí, máte nějaké srovnání i s běháním v Česku, jako třeba závody v Čechách, v Americe? Jak vy vnímáte? Vy jste určitě zamilovaná do té Kalifornie a do té svojí komunity tam, to je úplně jednoznačný, ale máte i nějakou komunitu tady v Čechách nebo srovnání toho, jestli tady taky jsou takovýhle běžci? Tak já jsem tady v Čechách se účastnila jednoho závodu, ultrazávodu, a to bylo, jmenuje se Zapomenuté hory, to bylo loni a to bylo v Rychlebských horách, myslím, že se jim říká. Jmenují se, já si je pamatuju jako Zapomenuté hory, protože takhle o nich můj mozek přemýšlel celou dobu, co jsem tam byla. Ale je to v Rychlebkách, myslím. A zážitek to byl trošku rozdílný. Ona tam opravdu hraje celkově, ta běžecká komunita byla velmi otevřená, taková dobře naladěná i tady, ale už tam je rozdíl mezi tou českou náturou a tou kalifornskou náturou. A bylo to trošku rozdílné, nebylo to, na co jsem byla zvyklá. Tím nechci říct, že by to bylo špatné, určitě tam byli že jo, krásní lidi, úžasní lidi, kteří prostě šli a absolutně zmátli ten závod. To je jeden závod, který já jsem úplně nezvládla. A to je neuvěřitelné, co ty lidi tam zvládli. Ale určitě je to jiné. A co se týče komunity, tak tu jsem si tady ještě nenašla. Možná je to taky tím, kde žiju, že tady asi moc lidí úplně neběhá. A potkala jsem jednou, už tady běhám vlastně rok a pár měsíců a jednou jedinkrát jsem potkala běžce s batůžkem nahoře u korábu a to bylo jenom ahoj, ahoj a zase se běželo a do dneška toho litu, tak asi jsem měla říct, jako nechcete někdy běhat spolu, protože to běhání někdy, je to docela, já nevím, jak se z toho dělá přídavné jméno, je to docela samotný sport a já mám tu samotu někdy ráda, ale u všítu někdy je trošku moc. A v té Kalifornii, jak tam byla ta obrovská komunita, já jsem mohla kdykoliv zavolat a hele Johne, vyrážím v 1 ráno zítra, chceš se přidat? Chci to stihnout, než vyjde slunce a bude hit. Jo, jo, budu tam v 1. A najdete lidi, co s vámi budou dělat tyhle ty šílený kousky. Jako běhnout 50 mil předtím, než přijde horko odpoledne. Ale tady jsem zatím bohužel takovou komunitu nenašla. Neříkám, že v Česku není, určitě tady někde takový lidi jsou. Jenom jsem ještě neměla to štěstí s nimi přijít do styku. Můžete říct, jaký byl váš nejoblíbenější běžecký závod, na co nejradši vzpomínáte? Tak to by byl asi Cool Moon. A to byl můj první oficiální ultramaraton. A já jsem předtím zkusila asi 2x 50 kilometrů, ale tohle to byl první oficiální závod, na který jsem se přihlásila, na který jsem běžela. A bylo to 50 mil, což je 80 kilometrů. A já nevím, jestli to slovo se tady v Česku takhle ještě stále používá, ale abych byla upřímná, byly to docela jatka. A já můj nejoblíbenější závod to je nejspíš proto, že opravdu jsem si tam prošla úplně vším, čím si v tom světě ultraběhání můžete projít. Byl to neskutečný zážitek a já jsem se tam tolik naučila o tom, co moje tělo dokáže a kam moje mysl jde, když takzvaně jde do tuhýho. A tam opravdu jsem zažila úplně všechno od věcí, o kterých se prostě nemluví, po halucinace, mně se tam rozbily nohy úplně a zažila jsem tam i to, kdy vlastně já jsem v deliriu došla do jedné té pomocné stanice a to už jsem měla pejstra. Pejstr je přítel nebo další běžec, co s vámi běží a ujišťuje se, že zůstanete v bezpečí. A tak vám pomůže trošku, říká vám běž, nebo jestli běžíte moc rychle nebo zpomalu. A já jsem tam došla vlastně v naprostém deliriu, protože přes den, ono to začalo v 7 ráno, už bylo nějakých 35 stupňů, přes den bylo 45 a potom ve 3 ráno, když vlastně to nejhorší delirium přišlo, tak bylo stále nějakých 35 stupňů, opravdu neskutečný horko.
A já jsem tam došla do té pomocní stanice a to už jsem si prošla halucinacema. Já si pamatuju, že trvaly chvíli, ale můj právě kamarád, co tam se mnou byl, říkal, že trvaly hodiny v kuse. To opravdu pak nevíte, jak vaše tělo pokračovalo. A tam oni mě posadili a já jsem nemohla mluvit, mě nefungovaly svaly na obličeji. A já jsem chtěla skončit, ale já jsem zároveň hrozně nechtěla. A já jsem to věděla, takže jediné, co já jsem jim zvládla říct, bylo, že jako teda za prvý mám sedřenou kůži úplně všude, protože jak se hýbete, tak prostě to se stane. A za druhý, když řekli, že bych možná měla zastavit, tak ne. To bylo slovíčko, co jsem řekla nejvíckrát. No tak do mě nacpali nějaký palačinky a hořčici a okurky kyselý a javorový syrup a ještě nějakou zmrzlinu, všechno najednou, já nevěděla, která bije. Vysvlíkli mě tam, mě bylo úplně jedno, že mě tam vysvlíkli už, otřeli mě mokrým hadrem, tak mě tak jako schladili a vyslali mě dál. Um, už jsem nikdy neviděla svoji sportovní podprsenku, protože tu mi prostě zakázali nosit. No a co já na nich tak oceňuju, je, že oni přijeli to moje ne, já neskončím, i když teoreticky jsem možná měla. A oni mě vyslali a podrželi si toho mýho kamaráda zpátky a dali mu vlastně rádio a takovou tu záchrannou folii a řekli mu, že to asi nedám a až teda někde lehnu, tak aby zavolal o pomoc. A navzdory všemu já jsem to dala. Těch 10 kilometrů bylo teda něco neskutečného, protože když jste v tom deliriu, tak tu bolest necítíte, ale mě to tak nějak to jídlo probralo, ta studená, ten ručník a pak teda to všechno přišlo zpátky asi tak 1000krát horší. Ale těch posledních 10 kilometrů to opravdu se člověk o sobě naučí strašně moc. A já jsem ten závod dokončila, trvalo mi to 25 hodin. I tedy s určitými jako zastávkami, kde mě spravovali nohu, dávali mě led a krmili a tak dále. Ale myslím, že to je můj nejoblíbenější závod právě kvůli tomu, kolik jsem se tam toho o sobě naučila. A vy nikdy nevíte, jak daleko můžete jít, dokud nenajdete tu hranici. A pak tu hranici najdete a jdete dál. Tak možná proto ho mám nejradši, protože se tam tohle všechno stalo. To je hodně silný příběh, děkuji za to sdílení. A z pohledu organizátora máte nějaký oblíbený, asi to bude určitě San Francisco maraton, ale z těch, co jste třeba i dobrovolničila. Ještě jestli můžu, kam byste třeba i doporučila, když už se někdo vydá třeba do té Ameriky a je to prostě dlouhá cesta, jestli je něco, pro mě třeba byla srdcovka to San Francisco z mnoha důvodů, ale co je vaše srdcovka? Moje srdcovka. Tak to bude právě asi, když jsem dobrovolničila pro tu organizaci, jmenuje se Inside Trail a tam oni teda mají několik závodů během roku a můj nejoblíbenější to bude buď to Fort Ord nebo Marine Ultra Challenge z toho pohledu toho organizátora. A já vlastně potom jsem od dobrovolníka přešla k takovému vlastně polozaměstnanci, protože tu a tam se mi na Vánoce objevila bílá obálka, že jako poděkování, protože já jsem tam dobrovolničila na všech jejich závodech bez přestání a oni mají minimálně jeden měsíčně, tak opravdu jsem tam tu zkušenost ty léta nazbírala. A nevím, který z nich by byl asi oblíbenější. Možná Marine Ultra Challenge, protože to se běží hned na sever od San Franciska a tam jsou opravdu teda kopce. A já tam nejradši pracuji na pomocné stanici, skrz kterou ty běžci běží na asi 10. kilometru, takže je vidíte opravdu čerstvé a tam je 80 kilometrů závod právě. A mají i kratší, mají od 5 kilometrů po 80. A potom je vidím znova 5 kilometrů před koncem. A ten rozdíl a to, čím oni si prošli, čím víte, že oni si prošli, než se dostanou zpátky k vám. A prostě to odhodlání to dokončit, když už je tma a třeba prší a oni opravdu vypadají, že už by nejradši padli a spali. A vy je vidíte 5 kilometrů před koncem a vy jim řeknete, už tu máš jenom 5 kilometrů, tak tady máš jídlo, tady vymasíruju ti nohy, tady ti zalepíme tohleto.
a vyšlete je na těch posledních 5 kilometrů a vy víte, že to dají, že to dokončí. To je, mě vstávají chloupky po těle, to je něco tak krásného, že mě byste teď dokázali vlít slzy do očí. Tak myslím, že tenhle ten závod právě protože je tam, že mám to neskutečné štěstí, to privilegium, že je vidím dvakrát a že vím, čím oni si prošli a vím, když je vyšlu z té stanice pomocný. Takže pokud se něco strašně špatného nestane, tak oni to dokončí. A já je většinou nevidím dokončit, protože tu ten závod, já jsem tam opravdu, jak se říká, od nevidím do nevidím. My tam přijedeme ráno, když je ještě tma, postavíme tu pomocnou stanici a balíme v noci v 11, když už je zase tma. Ale to, myslím, je můj nejoblíbenější závod jako organizátor. Pavlíno, jak často vy se dostanete do Kalifornie? Teď se tam bohužel nedostanu tak často. Jak jsem řekla, já jsem chtěla to vízum pracovní a government, vlastně vláda, v podstatě, abych to zkrátila, řekla ne. Měla jsem i imigračního právníka, protože jsem tam chtěla být. Tak jak to teď funguje, tak se tam dostanu tak jednou za rok. A vlastně v létě jsem tam byla na měsíc, já tam odpracuji ten San Francisco maraton, pak jdu znova dobrovolničit právě pro tuhle tu organizaci. A vzhledem k tomu, že jsem učitel, tak během roku se tam nedostanu, protože opravdu jako učitel si nevybíráte, kdy máte volno. Ale doufám, že bych se tam eventuálně za pár let mohla začít dostávat častěji opět. Vždycky asi záleží, jaké je to nastavení toho státu. Ještě se vás zeptám, mě tam neskutečně dojalo, když začínal ten závod, tak hrála americká hymna na prostě celý ten záliv, bylo to úplně famózní. A potom, když jsem běžela, tak nevím na kolikátom kilometru, bylo to na druhé straně toho Golden Gate Bridge, tak mě dojalo a na to do dneška vzpomínám, že jsem běžela, nevím, asi kilometr a podél té cesty byly fotografie padlých amerických vojáků, mužů i žen, většinou velmi mladých. A končilo to vlastně nějakými, jestli dobrovolníky, nebo jestli to byly rodiny, vy to asi budete vědět, s americkými vlajkami. Byl to takový, jestli kilometr, 2, neumím to vůbec odhadnout. Velmi, velmi těžký jako moment a krásný, kdy člověk zapomněl, tam je i kopec, tak člověk na něj zapomněl, že to se vůbec nestaráte o sebe, ale o to, co vidíte. Je jako běžný, že se tímto připomínají ty těžké chvíle té země? Řekla bych, že úplně běžné to není na závodech, aby se to takhle dělalo. San Francisco maraton jako takový spolupracuje s organizací právě pro veterány, aby se tohle uskutečnilo. A my vlastně máme i slevy pro veterány a jejich rodiny a další výhody. A já vlastně nevím, co k tomu říct, protože byste řekla všechno, co se k tomu dá říct. Ono opravdu je to, vy zapomenete, jak těžký to máte vy, protože koukáte na ty právě padlé vojáky, padlé hrdiny a hrdinky a pak vidíte ty jejich rodiny, co tam přišli podpořit vás a určitá část z toho vlastně jde zpátky na podporování veteránů, protože buďme upřímní, ne vždycky získávají tu podporu, kterou by potřebovali, tak právě proto taky se ten San Francisco maraton spojil s tou organizací, aby právě jsme mohli vlastně navrátit něco zpátky lidem, kteří bojovali za tu zemi. A je to teda tak, že ti lidé, co tam pak stáli s těmi vlajkami, že jsou to rodiny těch padlých vojáků? Někdy jsou to rodiny, někdy jsou to dobrovolníci. My sami nevíme, kdo, kdy, jak, proč přijde, protože to si všechno organizuje ta druhá organizace. Určitě někdo z lidí, které se tam viděla, byly rodiny těch padlých vojáků. Někdy to můžou být i děti, co už vyrostly, a hodně z nich bude tak těch dobrovolníků, protože ty nám pomáhali i na tom expu. Musím říct, že tohle byl velmi dojemná část závodu a asi na to nikdy nezapomenu a to ty Američani fakt umějí. Ukončíme to pomalu tím, že já jsem doběhla a vy jste mě oslovila, jestli by jsem vám dala rozhovor někdy po závodě, takže já jsem na 11. hodinu za váma dojela do hotelu. Byl to pro mě velký zážitek v tom, že jsem pochopila, že to je pravděpodobně hotel, kde se schází ti elitní běžci,
a kde prostě vy jste seděla a dělala jste rozhovory. Jaká je vaše práce teda poté, co vystartuje závod, vy už samozřejmě máte expo všechno za sebou. Jak vypadá ta vaše novinářská práce během závodu nebo po závodě? Tak během závodu opravdu je to většinou dělám ty rozhovory, abych měla, protože nikdy jindy je neudělám osobně, že jo, takže dělám hodně rozhovorů, hodně poznámek, pak později to všechno v těch následujících měsících sepisuji, aby se to dalo publikovat. A to je opravdu většina, co já dělám v neděli odpoledne, když ten závod se většinově doběhne. Vzhledem k Co se týče celého roku, tak to se opravdu jako mění. Většinou tu a tam mám rozhovory s běžci. Měli jsme tam třeba 2 běžce, co darovali jejich kidney z ledviny a použili ten závod jako propagaci toho, že můžete darovat ledvinu a nadále běhat a nejen běhat, ale vítězit. Měli jsme tam ten pán, ten vyhrál závod 7denní přes poušť, přes kterou? Namibijskou, myslím, přes namibijskou poušť. Tak s těmi jsem byla v kontaktu i předtím, i po tom závodě a dělali jsme velkou vlastně promoci toho. Promotion? No, promotion, Ví ano, to, co myslím. No, tak během toho roku jsem v kontaktu s atlety, o kterých píšu vlastně příběhy, většinou jsou to profily lidí, jejich životní příběhy, kdo jsou, jak přišli k běhání a tak dále. Další věc, co dělám, je, že se vlastně starám teď už plně o ten blog toho San Francisckého maratonu a mám další 3 spisovatele, kteří mi pomáhají, které organizuji a edituji jejich stav a potom to všechno, že musíte dělat to SEO a to je kámen úrazu vždycky pro mě dělat SEO a formátujete to a publikujete to a musíte vědět, kdy to publikovat, aby to dosáhlo co nejvíc lidí a tak dále. A další věc jsou newslettery a ty jsme začali vlastně asi 3 měsíce poté, co jsem začala pracovat pro San Francisco maraton, protože většina e-mailů, které jdou našim běžcům, je transakčních e-mailů. A o tom se někdy trošku přeme, protože já říkám, že potřebujeme méně transakčních e-mailů, protože už to lidi nebaví, už to neotevírají. Náš marketingový tým samozřejmě ví trošku víc o tom marketingu než já, tak oni zase, že musíme víc. A teď, jestli budeme používat novější marketingové strategie, nebo jestli ty starší pracují pro nás, fungují pro nás líp, tak to je vždycky debata. Ale právě ty newslettery, které já jsem začala vysílat a rozesílat běžcům, jsou netransakční. Takže tam jsou vlastně výběr věcí jak z našeho blogu, někdy jsou to příběhy lidí, někdy jsou to návody, někdy jsou to rady k tréninku, výživě, výbavě a tak dále, tak od jinut z internetu, jak už jsou to dokumenty o ultraběhání například, to se musím trošku krotit, protože je to silniční maraton a ne trailový ultrazávod, tak tam někdy narazím s vedením, protože je to těžké pro mě někdy regulovat, ale tak to je další věc, kterou dělám. No a potom sociální média, interní e-maily a co potřebuje vlastně tu redakci, tak to mi posílají tu a tam. A opravdu to je hodně psaní, hodně redakce. A dá se říct, že je to celoroční práce? Určitě, celý rok. A ten náš základní tým, kolik nás může být? 13, 15, možná 20, a to už bych možná představovala, takových 13-15 lidí bych řekla, já to nemám spočítané, protože každou chvíli pracujeme s někým jiným a jako každý z nás bydlí někde trošku jinde, tak ten pracuje celý rok a určitě každý týden, každý den je něco nového, co řešit. Ať už dojde k organizaci toho závodu samotného, nebo když musíme sehnat povolení, každý rok musíme žádat o nové povolení, běžet přes ten most a to jsou věci, které se musí žádat a které se musí komunikovat během celého roku. Komunikace se sponzory, každý rok musíme sehnat sponzory, protože ačkoliv ten závod není nejlevnější, tak stále se z toho nedá zaplatit vlastně práce těch lidí, co ho organizují, protože když to takhle přeroste vám vlastně něco takhle velkého, tak už to opravdu potřebuje celoroční práci. Platí se za ty povolenky, použít ty ulice,
platí se za bezpečnost, za mediky a tak dále. Takže schránění sponzorů je taky velká část práce. A celoroční vlastně promotion zase, to slovíčko toho závodu, protože, jak říkáte, ne všichni lidi o tom ví a kdyby jsme celý rok vlastně nejeli třeba vlastně celý ten marketing, to opravdu zabere hodně času, aby lidi o tom závodu vůbec věděli, aby se na ně přihlásili, aby věděli, co z toho budou mít, co za to dostanou. Komunikace se s běžci je taky velká část té práce, že často nám chodí otázky, nebo někomu nejde se přihlásit, někdo má technické problémy, někdo potřebuje vědět, jestli by mohl běžet. Teď mě napadl takový hodně morbidní příklad, ale i to už se stalo, jestli můžou běžet s urnou s jejich, že jo, milovaným. Jako, jsou to otázky všeho druhu a my na ně odpovídáme. Takže moje dotazy na to, jestli uběhnou ty výškové metry, byl vlastně úplně obyčejný. Ano, určitě. Dotazy jako tohle, takové dostáváme často. Kde budou záchody? Dostáváme dotazy. Kde budou, na jaké míly budou pomocné stanice? I když to všechno je tam, že jo, na těch stránkách, ale ne vždy lidi čtou tak dopodrobna nebo vůbec čtou. Tak. Musím říct, že to zázemí bylo perfektní. To bylo neuvěřitelné, kolik toalet bylo po cestě, lidi je velmi využívali, ale teda toho bylo spousta, včetně těch jako nápojových stanic a to bylo teda jako úplně neskutečné. Pavlíno, co byste na závěr doporučila vlastně lidem? Já doufám, že třeba aspoň 1, 2, 3, 5 lidí přesvědčíme, aby se do toho San Francisca vydali, protože pro mě to byl opravdu životní zážitek. Co byste doporučila lidem, proč se mají vydat třeba zrovna na ten San Franciscký maraton? Úplně jednoduše, protože můžou. Opravdu je to zážitek, který já bych řekla, že je formativní. A to je jakýkoliv závod opravdu, ale zvlášť, když já bych řekla, já, že jo, nemůžu říct, jaké to bylo pro vás, ale vydat se odsud někam na druhý konec světa a běžet závod tam, to už chce trošku odvahy. A opravdu se o sobě naučíte hodně. A zase to je moje vnitřní motivace, ale běhejte, protože můžete, že jo. A je to privilegium moct si zavázat boty a jít se proběhnout kolem vsi nebo do lesa. A když k tomu přidáte město, jako je San Francisco a jeho okolí, Kalifornie je opravdu nádherné, tak z toho můžete udělat takový závodový výlet, že jo. Vy jste to udělala taky, vy jste jela do New Yorku a tak dále. A opravdu to je něco, co vám nikdo už nevezme a na co budete vzpomínat do konce života. Pavlíno, moc děkuju, přesně tak to vnímám. Já jsem řekla, že mně se moc líbila ta kombinace vlastně spojit výlet s nějakým závodem. Když jsem řekla svému muži, že by se mi to líbilo i do budoucna, tak jsem možná trošku vyděsil, jestli teď budeme jezdit na dovolený závodit. Ale mi tam bude ten support a nosit ty vody a banány. Ale já bych to vlastně asi ukončila tím, mám to tady 2krát od vás napsaný a vy jste řekla, že takhle začal váš příběh s běháním a je to krásná věta, běhám, protože můžu. Tam to vlastně začalo a až mi z toho běhám ráz po zádech, protože to je vlastně velká pravda a my si to nikdy asi neuvědomujeme, dokud se člověk nedostane do nějaký krize, že to běhám, protože můžu, vlastně bohatě stačí a možná to může být ten první krok pro ty lidi, co se rozhodnou, anebo co ještě teďkom váhají, ale třeba rozhodnou se a zítra začnou jít a pak se možná rozběhnou jako vy v těch horách. Takže za mě velký za vaše velmi otevřené, upřímné a neskutečně milé sdílení, Pavlí. Moc vám děkuju. Děkuji vám.